příznivce našeho kanálu Zednicí z Blovic a dneska si ukážeme, jak si změřit podkladový štěrk pod zánkovou dlažbu. Používáme štěrk 1632, jo, my už tady nějaký máme a uděláme to takhle. Natáhli jsme si šňůru, tady jsme ji zasekli za ohrubník nebo za něco. Tady mi to drží kolega, takže si to změříme. Vidíme, že tady máme 20. Jo, dlažbu budeme používat česku a pětku rejže pod to. Takže máme 11. Takže tady znamená, že nám musí zbejt, aby jsme dali 9 štěrků ještě. Jo, 16.32. Teď poprosím kolegu, aby popošel. Jo, takhle si změříme prostředek. Tady máme 22, tak tady dáme 11 štěrků. A jdeme ještě na roh. 29 štěrků, jo? No, takhle si postupně navážíme, rozhrabeme, proměřujeme si to džiprováckem, nebo je druhá varianta, že si natlučeme trny, libovolně kam chceme, necháme si koukat těch 9 a do toho to můžeme taky schrabat. Toť vše. Zhutníme. Zhutníme, jo, žábu, zhutníme to, pak už dáváme ryži, dáme si, ale to vám ukážeme příště. Zednicí z Blovic. Jinak nás můžete sledovat na facebookových stránkách z Blovice, Zednicí z Blovic, anebo na kanále. Mějte se krásně. Starejte básně.